Takže milí přátelé, my jsme už jeli vlakem, jeli jsme do Olomouce, odtamtud potom jsme jeli autobusem přes Vídeň, přes zastávku ve Vídni a nakonec jsme dojeli dnes ráno do Terstu, ke Terskému moři. A teď sedíme tady v takové fajn kavárně, kafe už jsme si vypili teda, dali jsme si croissant s čokoládou a venku prší. Tak jsme sice trošku zmrzlí a zmokli, ale nějak se nám tady moc líbí. První dojem je výborné. Jsme se už přivítali s mořem a jdeme si to tady projít trošičku, jak nám dovolí počasí. A víte, kdo je tohle? Tohle to je Josef Ressel, který tady přijel poprvé vyzkoušet svůj lodní šroub právě sem na pobřeží Jadranu do Terstu. Když budete procházet městem, tak není to sice jako v Pule anebo v Římě, ale i tady v Terstu můžete narazit na pozůstatky římského divadla. My jsme tady teďka zašli do kavárny Illy a objednali jsme si cappuccino grande a krásné croissanty. A protože v Terstu je velmi bohatá historie kávy, přezdívá se mu taky město kávy. Právě v společnost Illy Café tady založil Francesco Illy v roce 1933. Takže presto tady pořídíte všude do 2 eur. My máme to grande, to bylo 2,80. Na kavárnice si můžete dát něco malého k té kávě, třeba ty croissanty. Tady ten náš stál 2,60. Je vynikající. Až budete v Terstu, v Itálii, tak určitě to, co byste neměli vynechat, je tato pevnost na návrší v Terstu a sem si zajít a projít si zdejší muzeum. Tady třeba jsou military swords, to jsou vojenské šavle. A je tady o nich takový popisek, 16. století převážně. No a tady teda je něco, co jsme ještě neviděli, a to je přehlídka mušket a palných zbraní. A když potom budete procházet tou pevností také po jejím nádvoří zvenku, odkud mimo jiné jsou krásné výhledy na město Terst, tak tady je takzvaná zbrojírna. Jsou tady k vidění 4 kanóny, z toho 2 jsou z 15. století a 2 jsou potom z průběhu 16. století. Tak my už budeme pomalu z pevnosti odcházet. Moc se nám tu líbilo, prohlídka nám trvala asi zhruba 2 hodinky. A jenom pro doplnění informaci dodám, že vstupné stalo 6 euro na osobu. Takže jako vrchol oblídky Terstu jsme vystoupali na zvonici katedrály San Gusto. Je to na tom návrší, kde je i ta pevnost San Gusto a to městské muzeum. Jsou odsud krásné výhledy na celý Terst. Trošku nevýhodou je, že jsou tady zamřížované ty okna, takže třeba fotografie nebo natáčení tady úplně ty výhledy moc nejdou. Jinak je to teda bezpečné místo, dobré schody, nemusíte se tady obávat, je tady všechno opravené a působí to bezpečně i pro ty, co mívají strach z výšek.
jsme tady dnešní deštivý den zakončili na pizze, tady v pizzerii. A dali jsme si speciální pizzu čtyř kombinace, nevím teďka ten italský název, ale vypadá zajímavě, tak zkusím, jaká bude. A ještě jsme si dali, aby jsme tak oslavili ten dnešní den, že jsme tady ve zdraví dojeli, že jsme všechno zvládli, tak jsme si dali trošku červeného vína. Na zdraví.